Dámy a pánové, startuje další páteční dobré ráno. My vás zdravíme u televizních obrazovek nebo kdekoliv, kde nás sledujete. Dnes tady mám velmi milé hosty. Mám tady Romana Ondráčka a samozřejmě Jan Antonín Duchoslav s námi společně. A já jsem si říkal jenom jednu věc, že dnes v tomto díle já odejdu. Vedle tady je krásná kavárna. Nechám tady pány, aby si popovídali sami, protože jednak moderátoři oba srdcem i duší, takže by si to určitě krásně, a já to řeknu lidově, okecali. Každopádně, Romane, já tě zdravím, ahoj. Já tě taky zdravím, Milane, ahoj. Tondo, tebe také, ač ne z hor, ale z Prahy, že jsi přijel za náma. Ano, ano, ano. Takže dnešní povídání samozřejmě Roman Ondráček asi není nutno představovat. Roman, já si myslím, že ten život si měl velkolepý a takový jako hodně akční a především hudební. Ty navážeš na svoji kapelu partu Raketáci určitě, že jo, o tom se budeme bavit, ale ještě než na tyhle ty současné věci navážem, tak půjdeme do, já to záměrně řeknu, do těch let 80., kde to asi u tebe i startovalo. Jak to bylo s rádiem a vůbec s touhletou dráhou, cestou, kdy jsi začal, já tuším, že to bylo rádio Bonton, nebo co tam bylo? Ne. Ani nezačínal v letech 80. to tady samozřejmě bylo jedno fajnový rádio s krásným názvem Hvězda. Ale u nás to začalo vlastně v 90. roce, ano, když se natočil Tankový prapor, tenkrát to byl velký hit, vydělalo se hodně peněz, tak se vlastně založilo i rádio Bonton a tam jsem začínal. Tam byla docela dobrá parta. Míra Bosák, Lucka Výborná, Petr Král, ještě i Karel Knechtl, který už je chudák taky nahoře. Takže osmdesátky jsem spíš poslouchal doma na linoleu, protože to bylo rušený bolševikama, rádio Luxemburg, to bylo moje oblíbený rádio. A pak, když proběhla milá sametová revoluce, tak začaly i komerční rádia u nás, takže to bylo v těch 90. 91. to začalo úplně na 100%. Já vím, že ty muziku si měl vlastně tyhle ty hitovky, ať z těch 80. let nebo i potom ty 90. a současnou muziku, ty to máš v těle, v krvi. Byl jsi inspirovaný do těch rádií jakou muzikou především, teda která tě táhla, nebo jak jsi vybíral vůbec kam chtěl jít, jo? Jako jestli si rozumíme, jakým žádrem jsi chtěl startovat, nebo co tě táhlo v tom rádiu hrát a... Lidovky. Tonda, to je krásný, Tonda, když tak bude vlastně doplňovat Romana, na to jsme zvyklí. To je Lidovky bezvádný. Měl vždycky rád Tonda, jo. Proto asi pamatuju, když prostě ještě výborně učil ve Špindlu o mladiny na lyžích, tak si pouštěl Lidovky. Naopak to mě trošku sralo. Ale já vlastně jsem měl rád normální, dobrou muziku, kterou vlastně nevím, proč ty rádia nechtěli moc rád. Jo. Prostě když jsem slyšel třeba, ale teď se nebavím jenom o té oldies muzice, ano, která je taky dobrá, ale když v těch 90. se třeba rozjeli hodně Manic Street Preachers, jo, dokonce i Oasis, který mě pak trošičku teda smutně překvapili, když jim Michael Hutchence in Excess předával cenu na Brit Awards, tak si Liam Gallagher z něj udělal srandu, jakože už je to starý retro a tak dál, že In Excess jsou pro mě daleko větší a lepší parta, dokonce je přežili asi 8x než Oasis, ale prostě mě inspirovala ta dobrá muzika. My jsme třeba na tom Bontonu poprvé zahráli Nirvánu, Smell Like Teen Spirit, dokonce to byla jednička asi 5 týdnů. Dneska mě překvapilo, jak se vlastně pani zpětně začala soudit o cover a vyhrála to, že vlastně oni si vzali na cover to Malý miminko, ale měla tam pindíka, že ano, a vedle, byla ta dolarovka. Ano. No, tak paní řekla, že na to nemá uzavřenou smlouvu a že dneska, když už synáček je vlastně jakoby starší, takže je mu to trošku líto, no tak vyhrála penízky, no. Takže mě vždycky fakt inspirovala muzika dobrá, normální a naopak jsme vždycky přáli, aby ty ostatní rádia si hráli ty srajdy, které hrajou všichni dokola. Do dneška. Výborně. Další etapu samozřejmě spolu probereme dál, ať už to byla Frekvence 1 nebo další rádia. To si ještě vezmeme. Evropa 2 dokonce taky. Ale máme tu po mé levé straně Karla Zapalače, který je strašně hodný. On to je strašně hodný chlap, pán, když to řeknu takhle, protože on vlastně vůbec nemluví, on tady pracuje, ale my na něj samozřejmě kamerama budeme najíždět, budeme ho zabírat. Nabídneme tu čarodějku. Jo? Já to nechám na tobě všechno, i to servírování, samozřejmě i to poslání ke klukům na bar, ať to vypadá tak, jak to má být. V dobrém ránu možná u vás asi doma takovýhle bar nemáte, i když někdo možná.
ano, takovouhle moderní kuchyň může mít a třeba si tam i takovéhle nápoje děláte a my vám potom zanecháme i na našem obraze nějaký recept od Karla Zapalače, abyste věděli, jak si takový nápoj třeba namíchat. Romane, my ještě dojedeme u tebe, my jsme zmínili frekvenci 1, tam to bylo asi velmi zajímavé. Jak to tam vypadalo? Jaký tam? Tam je otázka, co myslíš ohledně myslím jako vůbec působením. Spoustu hostů máš za sebou, jo? Spoustu. To nebyly dobrá rána, co to bylo? Tam bylo vysílání jaký, v kolik? Vlastně si tam vždycky byl? Ne, oni vymysleli hezký výraz, den začíná v 8. My vlastně od začátku jsme říkali, že to je úplně nesmysl. Taky to byl nesmysl, takže jsme vysílali od 8 do 10. Ale upřímně, den, kdyby se měli poslouchat rádia, protože dneska se rádia poslouchají hlavně v autě, když jedeš do práce a pak když eventuálně z té práce jedeš zpátky. Takže asi po půl roce jsme řekli, hele kluci, to je nesmysl, prostě tak jsme začali vysílat už potom o 9, tak jak to má být. A prostě trvalo to 7-8 let, teď nevím. To byl takový comeback, my jsme se vlastně vrátili na tu frekvenci po x letech a vlastně Michel Fleischmann řekl, že by chtěl, aby jsme měli rozhovory, jo? Protože vlastně před náma vysílal můj oblíbený hubenej Xaver. My jsme říkali, hele, dobrý, my teda rozhovory úplně moc nemusíme, tak nakonec jsme si řekli taky za nějakých podmínek teda a co. No ale víme sami, kde žijem, dělat 5 rozhovorů vlastně v týdnu není úplně jednoduchý, kdyby jsme byli v Americe, tak je to daleko jednodušší, ale prostě plásli jsme si a těšilo nás, že, a teď nechci, aby to znělo nějak honibrdsky, 5 let jsme byli jakoby nejposlouchanější pořad v republice, z druhé strany, to taky řeknu upřímně, taky to mohlo být klidně i tím, že se trošičku dávali penízky na radioprojekt. Jo? Takže to zůstalo až do dneška, proto já jsem třeba rád, když jsme kdysi založili Express a napočítali nám nulu, tak jsme si udělali hezkou kampaň, jsme nuly, totální nuly a nulama už zůstaneme. Pak jsme udělali na Staromáku koncert pro všechny slušný nuly. Bylo to úplně narvaný. A najednou jsme měli v tom radioprojektu po půl roce 78 tisíc, což si myslím, že není možný. Jo? A od té doby jsme vlastně se dohodli s agenturou Ipsos a prostě prdím na nějaký Stenmark, na radioprojekt. Dokonce minulý týden mě volala paní. Dobrý den. Říkám, počkejte, víte, komu voláte? Vím, dobrý den, pane Ondráček. Říkám, kde jste vzala moje číslo? Databáze. Samozřejmě, tak jsme všichni krytý, že jo? Strašně nesledovaný. No a že je teda z agentury Stenmark a že by mi ráda položila pár otázek. Ale začnu tím, kolik vám je. Tak jsem jí řekl, kolik mě je. Jaké jste vystudoval vzdělání? Máte maturitu? A říkám, mám maturitu. Tak to mě moc mrzí. My jsme zrovna chtěli skupinu do 40 bez maturity. Tak jsem se se Stenmarkem rozloučil a prostě čau. Škoda, že máte tu. A já se k tomu nechci mílo vracet. Takhle jsme se rozloučili vlastně velmi rychle i s frekvencí, když nám začali vlastně zakazovat hosty, tak se nám vrátila prostě krásná cenzura. Tam je jedna taková věc, která copak sehnat těch 5 hostů, jo. To ještě dejme tomu, já vím, že to je složitý, protože jsem to sám zažil, když jsem měl v nějakým jiným pořadu někde jinde hosty, ale připravit se na 5 hostů, jak jste tohle to zvládali? Zvládali, protože prostě jsme... Protože ono dělat rozhovor, to není jenom o tom si sednout. Jo, ale byli... A začít se ptát, ale byli... musíš mít nějaký podklad, aby si věděl, co je na tom člověku. Byli jsme na to 2. Teď řeknu třeba, pondělí host dělal, připravoval Miloš. Úterý, jo, já, středu, jo, Miloš, jo, čtvrtek, já, a pak jsme si vždycky střihli, kdo tak udělá to, jo, pátek. Tak to jo. Nádherné. Protože jinak je to prostě nadlidský výkon, prostě připravit se takhle na hosty. Ty jo, tak už to máme přesně tady. Přesně jako na baru. Karle, uvidíme, kam se to rozjede a dokonce jsme se o tom bavili s Tondou, když tam Míla s váma diskutoval. Co se stalo potom v roce 2004? No, tak 6 titulů jsem vyhrál za sebou. No.
No tak to skočilo už, no. No vám, anebo těm, kteří to jako dělali to hodnocení? No tak dalo by se to, když to je trošku to druhý, no. Takže podobný jako my na frekvenci. A proto jsme se sešli všichni tady. A na to si můžeme ťuknout. Tak na to si můžeme ťuknout. Tak na to si připijeme, nebo připijte. Tak, tak. Hlavně jsme zdraví. Hlavně na vás. No, a Karel nemá ani, bychom si ťukli? Tak. Tak to musí připravit ještě. Karel, tak ještě tak to počkáme. Počkáme, počkáme. Počkáme. Já věřím, pošťáci málo maj. Já věřím, že sestry málo maj. Nový přijde den, po prosinci zas leden. Též věřím, že chudí málo maj. Já to vím, že strojvůdci málo maj. Já to vím, policajti málo maj. Po volbách pozvednou zlatý přijdou zas. Já věřím, ať bohatí málo maj. Sezóní nádeníci málo maj. Též to vím, že horníci málo maj. Vzplanou stovky pochodní, už nezbývá. Tak času málo maj. Oh, do toho. A pozor, do toho. Romanovi to se čarodějnice probudí asi, ne? No tak. Ale nechceš si to tady obsluhovat. Normálně to je s alkoholem. Krásný. Ale protože se byli domluveni, že asi nebudete moc pít, tak jsme nasadili teda nealkohol. Tak? Je to tak? No, dělám i nealkoholisty. My jsme nakonec, já jsem hrozně rád, že mě vlastně Tonda volal a říkal, hele, přeci nepojedeme dvouma autama, ne? Prostě si máme rádi Grétu, že jo, ekologii a tak dále, tak no. Pro mě přijel a říkal mi, já si dám teda panáka včera. Ano, a takže ty můžeš dneska. A já budu dneska. Já jsem to, milí diváci, říkal a tušil, že to bude dneska vysílání velmi veselé, poutavé a já si možná odskočím vedle, tam je hezká kavárna a kluci si to tady zatím bají. Tondo, ty si vem, nabídni si taky samozřejmě, protože... No počkej, my čekáme, no, my čekáme na Karla. A my počkáme na Karla. No. Karel zapalovač bude mít určitě něco hořícího. Karle, tak si vyrob taky a klidně si s nima můžeš dát. Proto je to páteční ráno, abychom vás nastartovali na daný víkend, protože to sledujete v pátek, tak abyste se pobavili, proto i dnes... Karle, tak si dejte jenom ten rum a... Dejte si jenom ten rum a ne...
Tam se nezdržujte nějakým mícháním. A víš, že jsem, já byl rád, když i ty jsi byl naším hostem. No. A bylo to přesně tak, jak to má být. Normální, uvolněný, vůbec. V pohodě, žádný prostě... A já jsem s tím chlapi počítal dneska, že to víceméně odjedete ví, protože já jako si taky můžu někdy odpočnout, jinak Tondo, samozřejmě zacílíme na tebe, ale Karel šel dělat ještě ten nápoj. Jo, hele, klidně si to tam popíjej, zamíříme na lyže, asi zamíříme na Tondu Duchoslava, tak je jasný, že jako skvělý lyžař, ne? Lyžovat asi umíš. Tak dejme tomu, že umím trochu lyžovat. Nikdy jsem na lyžích ničeho zvláštního nedosáhl, ale jsem docela snad obstojný učitel a pohybuju se na těch lyžích tak s nějakým přehledem. Že jako instruktor vůbec vlastně lyžování, že jo, to se pohybuješ, dokonce jsi byl, co to bylo, instruktorem nějakých zimních středisek, že jsi to taky tam někde sledoval? Ne, to byl zimní inspektor. Pro tu televizi Nova. A to jsem dělal jenom jednu zimu. Ale to bylo dobrý, bylo to opět uvolněný, normální. Jako a taky to tak skončilo. Kvůli tomu? Ne, jednoho dne mi nezvedli telefon. Jo, takhle. Aha. A poslali ti aspoň SMS-ku, že tak to bývá. Ne, nic. Jo. Nic. Vůbec jsem nepochopil. Furt chodili a říkali. Dobrý. A dobrá sledovanost, viď? A najednou už nic. Nic, ale... Ale nepřišla odpověď ani na mail. Běž do prdele třeba, jo? Ne, nic. No. To, a vůbec jako působení, co se týká lyží, ty prezentuješ lyže, rozumím, ale co to tam je? Nepl si s Karlem třetím? Dávali jsme si trošku. Ty tam je nějaká prezentace lyží, že jo, nebo vůbec té výstroje, jak to děláš, jak jezdíš? Já spolupracuju s firmou Breton, což je generální zástupce a dovozce Rossignol Group. A Rossignol Group sdružuje kromě Rossignolu jako značky, tak mají ještě Dynastar, Lange, Luke, Bidings. A takže s těma spolupracuju, jsem tak jako s nima provázaný a vždycky v zimě, pokud nám to umožní typy, jako je ten zpěvák, jak dělá... Myslíš Kena? Kena. No tak takhle, Ken, dokud... Jo, počkej, on tam vlastně nebyl v té době, to nebyl on, který to zakázal. Dokud tady Ken bude, si myslím, tak budeme, se bude lyžovat. Budeme moc i lyžovat a budeme moc jet i na lízu a tančit. Tak? Ale v každém případě nám to zakázali, že úplně nepochopitelně. Nejvíc jsem se smál, a to už jsem opravdu jako se smál, když přišlo vysvětlení, že ty přetížené nemocnice teďka přeci je nezahltíme ještě těma úrazama z těch sjezdovek. Jo. Takže samozřejmě, protože všichni vyrazili do těch volných terénů, tak těch úrazů bylo percentuálně víc a byly horší. Jo. No nic, to jsem trošku byl moc vážný asi. Tak. Tak to je nádhera. Tak hele, máme pátek. Tak na nějaký tituly. Máme pátek. Na nějaký tituly. Máme pátek a pátek. Čaj. Kondo, pojď. Počkej, jsme tady. Tak. Jako to. Nádhera. Hele, já viděl, proč jsem tady ručil. Roman pije pomalu, podívej, ona musí mu to tam rozstávat. Ne. No, musíme ochutnat. Kájo, ještě nám řekni jenom pro diváky, to je, jak se to jmenuje, ještě nahlas pěkně. Čarodějka. Tajemná čarodějka. To je dobrý, docela. Tak ono se to nakonec zkrátilo, takže se dneska už říká tomu čarodějka, když jsme na různých plesech to dělali mnohokrát. A je to výborný. Ale je to dobrý. To je dobrý. Ale bacha, i s tím rumem je to výborný. No, a vůbec s tím rumem to musí být lepší než bez něj. No. Ne, je to super. Tak, tam mám taky... málo, protože ještě ho tam malinko přijáme. Ne. Tam nebylo místo, nebylo prostě. Kájo, já tam mám taky rum, jo? Ne, ty nemáš. Jo, dobrý, no. Ty taky potřebuješ? Ne. Krásně, já si myslím, diváci, že cítíte i tu atmosféru, která tady dneska je v dobrém ránu, že je prostě taková uvolněnější, ale s tím jsme počítali v režii, protože přijeli tyhle ty dva pánové a bude to takový veselý. Ale samozřejmě muzika nebude chybět, protože Rakeťáci, Roman Ondráček, ten videoklip tady uvidíte. Karle, klidně si můžeš jít namíchat další, takže bude veselo. Tondo, my jdeme ale na tebe, samozřejmě fanoušci a diváci se ptají a budou zvědaví na to Sněženky a Mašty, takže asi na to bychom měli zacílit. Jak se točilo, jak se natáčelo, jaký tam byly pocity, co třeba z která ze scének se ti nejvíc zdálo nebo líbila, nebo jak se tam cítil? Hele, prosím mě, točilo se normálně od pondělí od rána, vždycky do odpoledne, až do pátku a pak byl víkend volnej.
Byla taková jako normální pracovní doba, že jo, ne tak, jak je zvykem u filmu za těch komunistů, prostě se dělalo 8 hodin, protože to byly odborové organizace a tak. No a tak se točilo teda taky celou zimu. No, já nevím, co bych o tom, byla tam kamera, režisér, zvukař. A o víkendu jste dělali co, když tam měl volno teda, tak tam se dělalo? O víkendu jsme většinou lyžovali. Jo. No. Si dokážu představit. Takže jednou na svaťák a hele, člověče, tady je dobrá restaurace. No, my jsme byli v Peci. Takže to byl, takže to byla jiná restaurace. Ale no, já ti nevím tak, jako, co bych ti k tomu řekl. Jak kdo vymyslel tu hlášku, jako ty, nebo kdo to tam režije, nebo kdo tam vymyslel to Dřepkins? Jo, kdo to tam? Čoče, Dřepkins to byl, někdo navrhl? Já nevím, kdo to vymyslel, ale Dřepkins byla jedna z hlášek, která byla ve scénáři. No. Ale byl to dobrý film. Byl prostě... to hezký. Nebyl to milej film, já... No. Jako, já teda si za to nedělám velký zásluhy, jo, protože ona to byla skoro okolností, že jsem se k tomu dostal. Protože původně já jsem si šel na ten konkurs jenom pro omluvenku z odpoledního vyučování. Že? Jo, to je paradox. Protože řekli, že konkurs prostě na film je ve čtvrtek odpoledne a to byla matika deskriptiva. Jasně, takže radši. Takže, a řekli, že nám dají omluvenky, že? Takže jsem šel na konkurs. A další shoda okolností byla, že jsem v té době, nebo ne v té době, ale jsem lyžoval a ještě jsem měl takový delší vlasy, který mi ostříhala moje tehdejší přítelkyně, na tu patku mě sestříhla. A já jsem tam přišel, hodil jsem tou patkou a řekl jsem, jmenuji se Jan Antonín Duchoslav a lyžoval jsem 12 let závodně. A takže jsem šel do kouta, kde mě fotili už solo rovnou, nikoli ve skupince jako ostatní děti. A pak se z toho, jako nakonec se z toho tak jako vystříbřilo, až to, že jsem dostal jednu z těch, vlastně z těch tří. Možná jsme trošičku jenom zaslechli ještě, kde to bylo, v jakém místě se to točilo, protože je spoustu diváků. Peci, pod Sněžkou, ty lyžařské části a ty věci kolem chalupy a takhle, to byla Smetánka na Bramberku. A běžecký a interiéry, všechno, co bylo na běžkách, tak se točilo na Martinovce nad Špindlem a interiéry byly Moravská bouda, která je zachovaná, zrekonstruovaná krásně, pokoje už jsou předělaný, takže mají sociálky, takhle, fakt to moc hezky udělali a je tam zachovaný ten vyřezávaný strop, pod kterým se odehrává taneční zábava, tak který je tam dodnes, jako zrekonstruovaný, fakt je to tam moc hezky udělaný, mám to tam rád, no. Tak teď byli v Sámošce, nakoupili plný baťoch piva a teď se to budou snažit obejít zadním vchodem, no. Jako kdybych to za ta léta nepoznal ani 20krát. Ovšem tohle je extra materiál. Cabadaj převrátil, mácha, ke mně! Co je? No tak neptej se, co je a pojď ke mně. Co si mám udělat, Boženko? Tak co pak to máš za zádama? Bagl. Jo? A co máš v tom baglu? Nic. Aha. A jak to, že to nic cinká jako láhve? No, to pane profesore, asi proto, že tam máme mlíko. Kluci, já snesu moc. Ale blbce byste ze mě dělat nemuseli. No, ale my z vás žádnýho to no, opravdu, pane profesore, blbce bychom si z vás... To my z vás neděláme, to bychom si nedovolili. No tak ukažte. Já se toho vašeho mlíka taky rád napiju. Povepřuji mi žízeň. No, prosím, pane profesore. Dobrý. To no, když se přesuneme potom, to bylo po 20 letech, ten další díl, že jo, když se točili ty Sněženky a Maxi, ten novej, ten prostě potom. Jak jsi to sledoval ty? Jak jsi to cítil třeba jako režijně, nebo vůbec scenaristicky? Bylo to pro tebe co? Lepší nebo znovu ta parta? Takže ano, byl
rád, že jste se viděli, nebo jak to fungovalo? Bylo tam ten stejný pocit jako v tom prvním, nebo to bylo trošku jiný? Já bych odpověděl velmi jednoduše. Pojďme se o tom raději nebavit. Nebavit. Jo. A nebavme se ani o dvojice Bonnie a Clyde. Ne, já si myslím, že ta dvojka je fakt jako hrozně smutný příběh, protože prostě to je strašný. Je to opravdu strašný a nemuselo to takhle dopadnout, kdyby tam nebylo pár nabubřelých prostě lidí, kteří si o sobě myslí, že jsou mistři světa. Vůbec to nemuselo takhle dopadnout, protože ten původní nějaký ideový záměr a nějaká nějaký nastínění příběhu a o co tady by mohlo tak zhruba jít a ty mantinely, v kterých bychom se měli pohybovat, nebyly, neříkám, že geniální, ale nebyly špatný. A předělalo se to, v co se to předělalo. No, to je právě to, co jsem měl na mysli. Dramaturgicky bez dohledu, prostě ruka ruku milá, prostě strašný. Nemluvě o katastrofální volbě režiséra prostě. A tam už se to bohužel mě vymklo z ruky, protože tam došlo k nějakým přeprodejům práv a já jsem z toho najednou vypadl a už jsem na to neměl faktický vliv. A v podstatě v den, kdy jsem měl odjet na natáčení na hory, tak v ten den ráno mě ukecali, abych podepsal tu smlouvu. Protože já jsem opravdu... Oni mysleli, že se to nenatočí. Protože já jsem odmítal do toho nastoupit. Pak jsem se nechal umluvit a dodnes toho lituju. Druhý díl, dobrý. To je za náma. Pojďme se podívat na další tvoji životní etapu. Vím taky, že jsi dělal osvětlovače. Je to tak? Že jsi taky prošel osvětlovací technikou? Já jsem u toho filmu prošel ledasčím. No. A herectví, tak tam si, nevím jestli dodnes, ale myslím, že průběžně ano, divadlo Radka Brzo Bohatého. Ne, tam jak už tam? Nejsem, ale jsem v jiný grupě, taková jako jsme divadlo bez divadla, zájezdová skupina a jezdíme tak po vlastech českých oblažovat našimi výkony. A ty jsou možná lepší než stálý angažmá, viď? Hele, já už to opravdu dělám, protože mě to baví a dělám si to jako zábavu, hobby, už na tom zaplať pámu nejsem závislý finančně, takže pro mě je to radost. To divadlo je pro mě radost. Zase na koncert pospíchám a vtipný písně zazvoní. Mohl jsem vlakem, ale už nestíhám. Lidi děsí kolony. A na D1 stojím, to jsem si přál. Já se zblázním, zas nestíhám. Ještě, že mám plnou nádrž a tvým palivem jsem živ. Že se další pruh, nevím, vážně netuším. Třeba by to mohl spustit duch, to si radši nepřipouštím.
A co by se tak mohlo stát, kdyby tam ten blok chtěl asfalt dát. Ještě, že mám plnou nádrž a tvým palivem jsem živ, natankoval štěstím svým a rád herbecích tvých spát. Kde máte dálniční známku? A kde máte dálnici? Vrtulník, ten bych si přál, to bych rázem já poobřál. Ještě, že mám plnou nádrž a tvým palivem jsem živ, natankoval spát. A zase lidi volí ty kluky prolhaný. Dámy a pánové, jako v každém pátečním dobrém ránu, nás čeká počasí a doprava. Karle, ty jsi nám namíchal skvělý lahodný nápoj, který potom my vám řekneme a vy si ho můžete udělat doma. Zvládnou to normálně běžně jako lajci doma si namíchat takovýhle nápoj? Určitě, tohle je celkem jednoduchý koktejl. Je to takový způsob výroby, podobný jako mochito, se mačkají tímhletím vlastně drtítkem, říká se tomu mudler, tak zvláštní. A tím se promačkají ty mandarinky. Mandarinky musí být tvrdý, dostatečně kyselkavý takový, čím je mandarinka, tak je to lepší. Promačkáme, potřebujeme ta drcený led, takže musíme ho buď to namlet na mlejnku, nebo ho můžeme koupit. A pokud by to byl alkoholický, tak rum, ano, máme Havanu tříletej, takže kvalitní rum. A může tam být místo toho syrupu, když by to byl alkoholický, Campari potom. Karle, Singapur, jenom v rychlosti, výhra, vítězství. To bylo moje první mistrovství světa, jo, že jsem byl 6x za sebou na mistrovství, dokonce jsem poslal zápis do Guinnessovy knihy rekordů za těch 6 titulů za sebou. No a to bylo pro mě nejúspěšnější, tak vyhrál jsem tam nejzručnějšího barmana světa, vlastně mistro světa z technické práci. Ale dá se říct, že na tom mistrovství světa je to o štěstí, protože tam je 60 států, za každý stát tam je jeden barman, ten, co vyhrál ten titul v té republice ten daný rok. No a tady vyhrá titul barman roku, obnáší zhruba 10 soutěží za rok a tam se umístí jako Grand Prix velký ceně automobilový, tak tam musí sbírat body a ten, kdo nasbírá na výzboru za ten rok,
tak se stane marmanem roku, mistrem republiky. Takže dá se říct, že vyhrát mistr republiky je těžší než vyhrát toho mistra světa. Tam je to trošku o štěstí a o štěstí o tom, kdo to tam chutná, protože tam se ty státy různě střídají v těch komisích, to většinou prezidenti. A v Jižní Americe se pije něco jiného než v Severní Americe a různě, že jo. A takže ty chutě jsou různě. A když jsem měl do Las Vegas, tak jsem měl vynikající koktejl a tenkrát ten prezident náš říká, nejezdí tam s tímhle koktejlem, jo, udělej tam něco sladkého, jo. A já měl takový podobný koktejl jako Alexander koktejl a říkal jsem, ne, tohle je takový moc fádní, to ne. No a opravdu měl pravdu, že tam jsem s tím koktejlem, s tou chutí toho koktejlu, který tady vlastně podobně vyhrál na soutěži, jako byl dost dobře uznávaný a tam se mi to nepodařilo se s ním dobře umístit, protože jsem nevybral tu správnou variantu pro ten daný stát, tak je to taky daný tím, no a samozřejmě tam to hodnotí, oni se střídají třeba ochutná 4 koktejly, pak přijde jiná komise, tak je to tak, kdo to dostane, jak se říká, jak se řeknu, lidově k hubě, tak ten to prostě, ten to chutná jako, jo, a to je o štěstí, že jo. Karel je vlastně i lektorem, viď, barmanských kurzů na hotelových školách. A takhle, Karel, kdyby jsi krásně povídal, já bych v té lavici jako, jednak bych dostala chuť, no a to by mě bylo kolik, 6-17, víš, třeba, když, víš, pro ty středí, no, to bych nemohl, jako, ale krásně se tě poslouchá, až bych i jako, ne, ještě bych si dal vyslou... nějaký nový drink. Hele, ten rum jako působí, a je dobrý. Karle, my děkujeme, my se vracíme zpátky sem k pánům, Roman už popí taky, Tondo, nestyd se, ber si, dostaneš ještě jeden na druhý, třetí, no. Roman Ondráček, Rakeťáci, asi už víme většina z nás, o co jde. Romane, ty plánuješ nádherný, co to bude, tour, nebo to bude koncert, nebo co to bude, jednotný, nebo jak to tam bude? Je to, i česky hezky řečený, je to 55 rakeťácký tour. Ano. A je to po celé České republice. Můžeme se na to těšit, kdy? My to vykopáváme 14. listopadu v Praze, v divadle Hibernia. Ano. Tonda drží palce, všichni držíme. Mimochodem, já mám jako Karel taky jeden zápis v Guinnessově knize rekordů. A to nikdo neví. Ne. Já jsem jediný moula v naší branži, který přidává, i když to vůbec nikdo nechce. A vlastně pak 18. listopadu máme České Budějovice, 4.12. Brno, 17. Mladá Boleslav, pak si chceme dát samozřejmě klid i pro rodinku, Vánoce. No a ona výhoda je, že vlastně já to můžu jet až do července příštího roku, ano. Pokud to všechno bude v klidu a zase nám kluci nevymyslejí nějaký milej lockdown. Jasný. Protože až teprve v červenci už by to bylo trapný, protože už mi bude 6. Takže teď jdeme 55. A právě proto vlastně, no, aby jsme to vysvětlili našim divákům, 55, jo? No, ale řekneme to, ta 55 vlastně, to je symbolika i tohle koncertu. Ta 55, já jsem tohleto upřímně nikdy neměl moc rád, protože každý, kdo měl 5 let, už se slavilo, že jo, na scéně 10, 15, 20. A s tímhletím vlastně přišli kluci, a taky asi možná byli trošku frustrovaní z toho, že se vlastně skoro 2 roky jsme nemohli nic dělat. A tak jsme si na to prostě plácli. Samozřejmě, když jedeš jeden koncert, tak to jde. Když jedeš turné, tak potřebuješ prostě už taky mít nějaký parťáky, aby to za tebe taky zacálovali trochu a připojili se. Takže jo, všechno to vypadá zatím dobře. Mimochodem, když jsme v Hradci, teď vlastně ve čtvrtek jsme řešili, jestli Pardubice nebo Hradec. No ty se jako divíš, jo? Ty taky nevíš. Ale když jsme tady... Pardubice, to nemůže být kterou obrazu, říkám, ale jo. Hele, ale když jsme tady a šli jsme vlastně dovnitř, jsem do studia, do těch krásných kuchyní a viděl jsem tam Helenu, jo? Že má taky kuchyň prostě. Tady odsaď. Tak já si klidně taky nechám udělat novou kuchyň, jo? Ta moje už na Třebotově má taky nějakých 18 let, sice byla taliánská, jo, super je, ale tak klidně, kdyby si chtěl, aby jsme byli v Hradci, no tak to tady domluv s parťákem a prostě můžeme být v Hradci, no. A může být vlastně u tebe, u Ondráčku, může být kuchyň potom Pelc. Může být Pelc, no. Může být.
Já si myslím, že pánové, my pomalinko uzavíráme tu etapu našeho dnešního dobrého rána, které bylo velmi veselé. Karel Zapalač nám ještě zůstává. Karle, ty zůstaneš asi i nadále, viď? Já bych si ještě dal jeden. Potom dva. Máš kuči dát nějaký drink, jako? Ještě drink. Myslím, že tě necháš díl. Jinak Karel Zapalač s námi, tomu také hodně děkujeme za to, že nám tady udělal tu aranž vlastně těch dobrých nápojů, které jsme si mohli společně tady ochutnat. Já děkuji pánům, Tondovi i Romanovi. Pojďme ještě zmínit jenom v rychlosti. Romane, současná doba je taková, že jsi na rádiu Color, tuším, a Romeo Show. Od kdy do kdy to tam probíhá? Každý všední den od 15 do 16. A ten pořad se jmenuje Víc než Romeo Show, to zní zase jako trumpovsky trochu, se jmenuje Muzika, která chybí. A prostě jsme se o tom bavili, muzika, na který jsme vyrostli, ale už jsme asi možná stará generace. Teprve teď si myslím, že ta naše generace eventlich někdy může říct, tohle si koupím, tohle doporučím, tamhle tomu, tohle. Ale ta muzika, opravdu, na který jsme tady po té sametovce vyrostli, se nějak prostě nehraje, proto mě občas chybí. No a dámy a pánové, milí diváci, protože nás Roman navedl na krásné tour Rakeťáci plus Roman Ondráček, také Tonda Duchoslav má své tour. Tondo, povídej. Tak ona není úplně moje, že? Je to Rossignol Demo Tour a Dynastar Big Test a jedeme vlastně celou zimu od ledna po Českých horách, 6 víkendů po sobě jdoucích. S jedním 7 víkendů po sobě jdoucích, protože tam máme prostřed vždycky nějakou pauzičku. Objíždíme ty České hory, jako budeme určitě, si myslím, že budeme na Dolní Moravě, budeme v Rokytnici, Tanvaldský špičák, možná, nevím, určitě špičák na Šumavě, Lipno, jestli se nám podaří, Bílou, to jako tradičně končíme v Beskydech a jezdíme, máme nějakých 150 testovacích párů lyží od Rossignolu, od Dynastaru a ty půjčujeme zdarma, aby se lidi mohli vyzkoušet. Ale už začínáme teďka v říjnu, protože otvíráme Moltaler. A my jsme, myslím, od 28. října od Týrečka Moltáleru, kde zase jsme s celým tím cirkusem rosiňaláckým. Pak budeme mít nějaký Zelden, takový 3-4 akce v Zeldnu, protože tam teďka otvíráme Rossignol House, přímo náš. A Itálii Val di Fiemme, což je krásná akce před Vánocema. Tam jedem dokonce, myslím, že jsme tam skoro týden. A Nasfeld samozřejmě nesmí chybět, ten je tam taky před Vánocem a těsně tam, myslím, že jedeme přímo z Val di Fiemme, že přejíždíme na Nasfeld do Rakouska. No takže to je zase moje tour. Tondo, a třeba Kitzbühel, ne, kde to je, Kanada, ne, nebo kde to bylo? Kde se to jezdilo v Kitzbühelu? Kde se to jezdilo? To byl nádherný závody přeci, Kitzbühel, ne? Ty myslíš Štrajf. No. Myslíš nejtěžší sjezd. No, byl stál na tom. Zkusil jsi to. Musím říct, že já teda osobně ještě ne. Ale můj otec v 80 letech se rozhodl, že jezdit do třech údolí do Francie je pro něj už jako strašná štreka. Že takže není ochoten to jako odřídit. Takže jo, jezdil Trévalet. A tam šlo o to, že oni ty socialisti francouzský prostě od nějakých 65 let je permice zdarma. Mm-hmm. Takže to jako jemu hodně vyhovovalo. Nicméně řekl, že už je to daleko. Takže začal hledat něco blíž a zjistil, že Kitzbühel od 65 let pro důchodce má za 20 euro celoroční permici. Takže celoroční? Celoroční. Jako když je ti 65, což mě je za chvíli, už se na to těším, to budu mít levný ty hory, takže si koupil tu celoroční permici a odjel tam na týden lyžovat. A ve svých 80 letech, prosím pěkně, pokořil Štrajf. Samozřejmě se smíkal, jo. A ještě ono, pozor, ono je to jenom pro ten závod, ta sjezdovka je takhle, jinak je to rozdělený a některé úseky jsou v podstatě nepřístupné mimo období, kdy se tam ten závod jede. Ale tak jako si to hodil v 80. No. A vlastně, když jsem se ještě já bavil o tom turné, jo, čili Grazie a Mille, že jsi nám to řekl, tak jsem zapomněl na hosty. A víš, jak to je? Někdy, když tam máš ty hosty a mluvíš o tom a zapomeneš na ně, tak ti to pak samozřejmě každý vyčítá, i když tady to máme úplně na pohodu. Takže vlastně v té Hibernii
začínám s, to jsme si vlastně plácli s Michalem Davidem, protože prostě známe se dlouho, ještě když já jsem byl na Petřinách, on ještě Břevnově, ještě se jmenoval Vláďa Štancel, že jo. Nejhorší bylo, že vždycky plochou drahu na Markétě vyhrál Jirka Štancel, no a Michal trošku trpěl, protože prostě se jmenoval Štancel. Ale prostě uděláme to třeba tak, že já si dám v češtině jakoby třeba sloku Felicie, on, protože to byl jeden z největších vlastně italo-disco hitmenů, kdyby nebylo bolševika, tak možná, že vyhrál i Sanremo, protože ho tam třikrát zvali, a on si dá v italštině Felicitu, že jo. To samý třeba Vašo Patejdl, protože on miluje předělávku Voda, čo má drží nad vodou, v mojí verzi Skriňa, čo má drží, že koukáš třeba na Ligu mistrů a přijdeš domů, holky většinou vždycky chodí na jogu, ale ta odpadne, tak si dají prostě někde víno, zdržej se a ty odevřeš lednici a ona je úplně prázdná, že jo. Takže tahle ta verze se mu líbí a ještě vždycky mají jakoby nějaký překvapení pro mě s tím, že dají třeba jednu jakoby těm narozkám, jo. A já třeba od Vaše mám nejradši tu najkrašu zvolňa Viktor, jo, takže uvidíme, jak to dopadne a ještě tam mám vlastně Ondru Rumla, ten si se mnou chce dát vemkačky, že přinese, to já vím, že přinese i nějaký tašky, nějaké hezké věcí. No a dál třeba jede Matěj Rupert se mnou, teď nevím přesně, kde to bude, i Jarda Svěcený, myslím, že do Boleslavy, i Tomáš Klus, prostě třeba Tomáš Klus mi vyprávěl, že jeho babička mu koupila první CDSO a tam byl Rakeťák. Tak vidíš. Má tam ještě naskočit někde Richard Krajčo, ne? Richard, myslím, že Richard do Brna, toho 4. prosince, a tam si myslím, že bude... Super, to jsou hosté. Ještě Vašo a pak v Budějovicích, myslím, Matěj Rupert. Tam možná přijede i Roman Holý, protože Roman teď vydává taky svoji solovou desku. Já si myslím, že ty lidi s tímhletím úplně problém nemají, protože my vždycky, když jsme něco dělali, tak tam psali třeba kavry. Já říkám, hele, jděte do pytle, to nejsou kavry. Kavry jsou taky Budíš mu zem lehká, Karel Zich, jak Alenka v říši divu, než to u nás bylo Denis, kdo je kurva Denis. Já říkám, to je parodie. A prostě, že my žijeme tam, kde žijem, že jo? Protože třeba v Americe si pamatuju, že ten Ol Jankovič, to byl takový jasně můj vzor, když to začalo, ten si udělal legraci z Jacksonova hitu Bad, udělal Fat, jakože je tlustý. No, jasně. Hele, on dostal Grammy. Ne, oni mají jiný nadhled. Ale tam bylo kouzelný, jak on to celý, ale i ten klip byl udělaný. No, super to bylo prostě. Bomba. Já si myslím, Románku, že bych to asi uzavřel. Já teda nejvíc sledovaný tvůj, jo, klip je Kretén, jo, jako. To musím říct, že to prostě mě baví do teď. Kretén? Kretén. Jo, jo. To se mě prostě líbí. A mně se líbí i kdo tam účinkuje, že jo, jo. No. Zounar, že jo, super. Zouny dělal výborně. To je prostě perfektně, jak tam dělal toho. Kim Jong-ku nadělal výborně. No. A já myslím, že není vůbec problém takhle kývnout na režii a víte co? Milí diváci, my si ho pustíme. Hele, vole, nemel, vole, tady, vole, tuhle, vole, tyhle, vidle, vole, hele, vole, vole, hele, co je? Já jsem kretén! Strašnej kretén! Hele, vole, nemel, vole, co děláš, vole, pokud nejš, vole, po mně, jako, vole, po mně šlapeš, ty jsi mě vybral, ty, vole, tak to je fajn, vole, ty, vole, hele, co je? Jsi na mě pozor, jsem ten, co má vždycky názor. Co je bodost lepší než ten tvůj? A kdo tak můj názor neuzná, napíšu mu, že je buzná, pago a dělá strážnej opatru. Vím, že nejlepší je Putin, a když ti není pochutí, vysvětli mi, že máš hlavě prejt. Jsem odborník na migraci a kdo mu argumentaci neuzná, je pro mě havlodní šmejt. Pač jsem kretén. Strašnej kretén. Pač jsem kretén. Když napíšeš na Twitter, jedno mých vachet Twitter, který poháním jak reakci. Musím napsat ti hnedka, co si za zmetka a co za to ti udělat chci. Otevřu si hubu na tebe i na YouTube, jen se koukni dole do komentů. A to si píš, že když nějakou odpověď si smolíš, vydávám ti ty vole do dementu. No, já jsem vám přišel zespívat svou oblíbenou písničku. Ty dep, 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 dep.
A když máš rád ortel, tak musíš mít hlavě bordel. A tak ti hned píšu na fejsu. Jsi ostuda slušných lidí a já tě odklidím, bo zpět keců na venesu. Dej si na mě pozor, řídíš jako magor a furt se tváříš jako chůj. Věřím na ilumináty, když si ne, zlávu ti hnáty, nebo do komentů nachydám ti hnůj. Pač jsem kreten, strašnej kreten. Já jsem se lehce pomočil. Co si drdo, volej si parchate, rozbiju ti deršku. Aha, mladej, co zkušíš to říct, ty vole, co tohle meleš, ty vole, o kom to je, ty vole, co tady předvádíš, ty vole, co si myslíš, že seš, ty vole, seš nula nic, ty vole, je to úplně zbytečný, vole, co to meleš, ty vole, zavři se doma a buď doba, ty vole, vůbec jen vykázej, vole, ani kanálem ti říkám, ani kanálem, ty vole. Já jsem kreten. Pojď do mě porečku, pojď si potečku. Já jsem kreten. To bylo vtipný, že jsme vlastně, když jsme to dali ven, tak jsme měli dělat nějaký vinobraní na Pražském hradě, který se vlastně netýká ani mýho oblíbeného mináře ani Zemana, že jo, to dělal vlastně správce hradu, který to dělá každý rok a pan Ovčáček to zakázal, protože tam viděl Zemana, že jo, ale i Babiše. My jsme říkali, ale moment, to přeci se musí brát jakoby s nadhledem, tam jsou všichni kreténi, že jo, z celého světa. I Lukáš Pavlásek končil s Donaldem, že jo, ale on nám to zavolal den před tou akcí. Jsem říkal, pojďte se, mně je to úplně jedno. Teď budete za největšího kreténa vy, protože smlouvu máte podepsanou a my tam máme prostě, když se akce zruší z jakýchkoliv důvodů 24 hodin před, tak nám zaplatíte plný honorář. No tak nám ho pošli, my si dáme doma víno a čau. Já si myslím, nádherný úsměvný závěr. Dámy a pánové, mějte se krásně, užívejte dnešní páteční den i víkend a zase v pátek s vámi na viděnou. Zdravím na vás. CDčka kapely Abraxas vyhrává Jana Pokorná, Heřmanův Městec a Tonda Lukáš z Hradce Králové. No a další výhru a dalším soutěžícím byl Tonda Kráska z Hradce Králové opět a ten vyhrává a získává nádherná CDčka Černá a bílá od kapely Motorband.